Inspektor James Granby, vítám vás. Děkuji. Aristide Valentin, ředitel pařížský. Vaše jméno je známé i u nás. Není třeba se představovat. Co mohu udělat pro naše francouzské přátele? Mnoho, všechno. Stačí, když vám řeknu, že v této chvíli je Flambeau v Anglii. Ten Flambeau. Kterého hledá francouzská, belgická i holandská policie. Zločinec mezinárodního formátu. Velký Flambeau. A Anglie měla to štěstí, že ji zatím nenavštívil, pokud vím. Ano, pokud víme. U něho si totiž člověk není ničím jist. Je to nejobratnější zločinec, jakého znám. Přímo kolosální osobnost. Nejen svým uměním, ale i svojí postavou. Obrovitý gaskonec s velkou odvahou a nesmírnými schopnostmi, navíc s jistým zlomyslným vtipem. Co si jako Cyrano z Bergeracu, že? Ale komisaři, Cyrano hájil ctnost, Flambeau naopak žije z nectnosti a zločinu. I když je třeba říci, že ten člověk užívá spíše rozumu než síly, kterou ho příroda tak bohatě obdařila. A i té síly užívá, řekl bych, spíše nekrvavým způsobem. On protivníka častěji poníží, potupí, zesměšní, než zničí. Dost vzácné u zločinců. Jednou jsem mu měl téměř v pasti. Šli po něm dva uniformovaní muži. Dopadlo to tak, že chytil oba dva pod paží, běžel s nimi živou pařížskou ulicí, pak je odhodil jako loutky a než se vzpamatovali, zmizel. No, ty loutky byly zřejmě menších postav. To naši londýnští policisté... Ani s těmi svými přilbami nejsou tak velcí jako on. V tom však spočívá naše výhoda. Jeho obrovitá postava je všude nápadná, i když Flambeau je kromě toho mistr převleků. Jeho výška se žádným způsobem nedá zakryt. Takže kdybych někde viděl nápadně velkou prodavačku květin nebo vévodkyni, můžu ji okamžitě zatknout, že? On vás humor přejde, až poznáte Flamboa. Myslím, že jsem vám o něm řekl všechno důležité. Až na to, co ho přivedlo do Londýna. Promiňte. V Londýně se zítra a pozítří koná církevní kongres s velkou přehlídkou a výstavou církevních skvostů všeho druhu. To zajisté vím. Je snad Flambeau milovníkem církevních klenotů? Klenotů všeho druhu. Je v tomto oboru přímo znalce. Myslel jsem, že ho pronásledujete, ale vy ho zatím obdivujete. Ano, no, trochu ho obdivuji a usilovně pronásleduji. V poslední době bohužel bezvýsledně. Až teď mám výbornou šanci. Vedou-li jeho stopy do Londýna, může mít 1000 důvodů sem přijet. A z toho 1000 je nejpravděpodobnější ten, že pase po církevních skvostech, když jsem přijel právě teď. V tom případě stačí poslat pár našich lidí na ten církevní kongres. A protože máme jeho popis. Ono je dost možné, že tam vůbec nepůjde. Může získat některý z těch skvostů jinak. Třeba získá důvěru některého z těch prostoduchých venkovských kněží a obalamutí ho. Jsem sice protestant, ale katoličtí kněží mi nepřipadají takový prostáčci. Bohužel vím, o čem hovořím. Cestou ve vlaku z Harwiche do Londýna jsem se trochu rozhlížel po cestujících a měl jsem příležitost se s jedním takovým seznámit. Smím trochu posunout vaše zavazadlo, otče? Promiňte, udělám to sám. Tak. Hledáte nějakého svého krajana, pane? Jak jste přišel na to, že jsem cizinec? Myslel jsem, že moje angličtina je velmi dobrá. Až na tu špetku cizího přízvuku, pane. Také každou chvíli vycházíte skupě do uličky. Promiňte, ještě deštník. Jakou národnost byste mě přisoudil? Francouzskou, pane. Nemám pravdu? Je pro vás důležité, jestli jste uhodl? Připouštím, že se nerad mýlím, když hádám. Tak tedy, nemýlíte se. Není vám trochu nepohodlné držet ten balíček pořád na klíně? Dám vám ho nahoru. Ne, v
žádném případě. Je v něm snad něco křehkého? Nějaké sklo? Něco mnohem vzácnějšího. Taková velká stříbrná věc s modrými kameny. Víte, v Londýně začne zítra eucharistický kongres a bude tam výstava vzácných církevních relikví, že? No a já vezu z Essexu taky jednu takovou vzácnou věcičku. Pokud se o ní tak obáváte, neměl byste o ní každému na potkání vykládat, otče. Ale vyznám se trochu v lidech a v tomto kupé jsou gentlemani. Proč bych se o té věci nezmiňoval, že? A představte si, že celou cestu do Londýna tlachal a každému v kupé vysvětloval, jak musí být opatrný, když veze takovou vzácnou věcičku. Jestli jsou všichni účastníci kongresu tak bezelstní. Jsem přesvědčen, že nejsou. Doufejme, jinak by pro zločince typu Flamboa bylo přímo hračkou získat některou z těch vzácných věciček dřív, než se objeví v nějaké té vitríně. Vstupte. Co jí vylzne? Ach, dopis. Děkuji. Omluvíte mě, vážený kolego? Jeden můj známý, který také přijel na kongres, má nějaké nesnáze. Prosí mě, abych ho navštívil v hotelu. Za hodinu jsem zpátky. To mě docela zajímá. Nemohl bych jít s vámi přirozeně, jen jako pozorovatel. Třeba získám trochu přesnější představu, jak bude celá ta záležitost probíhat a na co se mám připravit. Pochybuji, že právě od něho je to jen obyčejný kněz, žádný hodnostář. Ovšem ohromně zajímavý, pozoruhodný člověk. Jsem vám velmi zavázán, inspektore. Pánové si přejí? Policie. Ve vašem hotelu je ubytován jeden můj známý, katolický duchovní. 4 naši hosté jsou katoličtí duchovní. Jmenuje se otec Brown, je menší, zavalitý. Okamžik, prosím, okamžik. Ano, otec Brown, pokoj 24, druhé patro. Ale je mi líto, pánové, už není ve svém pokoji. Asi před hodinou šel se svým přítelem posnídat do jídelny. Se svým přítelem? Ano. V dopise o něm není ani zmínka. Snad ty dva ještě zastihneme v jídelně, vážený kolego. Pánové, budou snídat? Anglickou nebo kontinentální snídani? Čaj nebo kávu? Před chvílí u vás snídali 2 katoličtí duchovní. To je pravda. Odešli asi před 20 minutami. U kterého stolu seděli? Druhý napravo. Tam, co je politá zeď? Čajem nebo kávou? Polévkou, pane. Taková malá mrzutost, za chvilku to odstraníme. Ano, doneste mi kávu, prosím. Mně také. Hned to bude, pánové? Nebude problém ty dva najít, nemůžou být daleko. Káva pro vás, pánové, mléko, cukr? Mně stačí kapka mléka. My Francouzi si potrpíme na sladké. Co pak? Káva vám nechutná, vážený kolego? Nečekal jsem, že bude zvlášť dobrá, ale tohle. Od které doby máte v cukřence sůl, Gaso? Račte prominout, pane. Má to snad být příklad anglického humoru? Je to politování hodný omyl. To určitě provedl ten malý starý kněz. Opravdu, proč by to dělal? Určitě to byl on. To on také polil tu stěnu polévkou. Vysvětlete nám, k čemu to vlastně došlo. Jsme od policie a toho pána trochu známe. Vůbec tomu nerozumím. Ti dva vypadali tak seriózně. Klidně o něčem hovořili, ten větší pil kávu, sladil si ji právě z té cukřenky, jako tady pán, zaplatil a odcházel. Když tu ten druhý, starší, najednou z ničeho nic vylil svoji nedojedenou polévku, snídal polévku, to je dost neobvyklé, že? Na zeď? Usmál se a následoval ho. To je velmi zvláštní. Nevšiml jste si náhodou, kterým směrem ti dva šli, když opustili hotel? To, co provedl ten malý, mě tak rozlobilo, že jsem za nimi vyběhl. Šli doleva směrem k tržišti. Vzpomínám si, že se ten, o kterém hovořím, ještě u stolu zmínil, že by si rád koupil nějaké ovoce. Jak daleko je k tomu tržišti? Tak asi 10 minut. Hm.
Vůbec mi to nejde do hlavy, že tak z ničeho nic z hotelu odešel a ani mi nenechal zprávu, kam jde. Přitom píše, že ta věc spěchá, dokonce, že se jedná o něco nebezpečného. A ta nepříjemnost, kterou stropil v jídelně. Jako kdyby chodce Brauna vůbec neznal. Třeba se cítil v hotelovém pokoji ohrožen. Myslíte, že by si na ulici připadal bezpečnější? Možná právě proto požádal toho druhého kněze o doprovod. Na tom něco může být. Nebo byl někam vylákán a... Nestačil ani nechat vzkaz, chcete říct. Ta záležitost je dost podezřelá. Měli bychom toho vašeho přítele rychle najít. Ale kde? Hledat někoho v Londýně je jako hledat špendlík v příslovečné kupě sena. Víme, že měli namířeno k tržišti. Že si ten váš excentrický přítel chtěl koupit nějaké ovoce. Jablka, hrozny, pomeranče. Čím posloužím, pánové? Jablka, hrozny, šťavnaté španělské pomeranče. Můžete mít nejjemnější brazilské ořechy, libra za 4 pence, nebo sladké mandarinky 2 za penny. Ani jedno, ani druhé, ani to ostatní. Jen odpověď na jednoduchou otázku. Jo tak, pánové jsou z Berňáku. Vypadáme na to? A člověk dneska neví. Promiňte, nic mi do toho není, ale proč máte zboží označené obráceně? Jak to obráceně? U pomerančů máte tabulku nejjemnější brazilské ořechy, libr za 4 pence, ořechy jsou označené jako sladké mandarinky 2 za penny, jablka jako citron. Co? Že to udělal ten zlomyslný fráterník. Pokračujte, pokračujte. Máte-li na mysli katolického duchovního, případně 2, tak právě to nás mimořádně zajímá. Hlejte, nevím, co máte s těma dvěma ptáčkama společného, ale jestli jsou to vaši přátelé, tak i vizitéce to hezky dlouho neukazujou, nebo něco uslyší. Zvlášť ten mrňavej tlustej, farář ne farář. Nic nekoupí, poplete mi cedule a ještě rozhází jabka. On vám také rozházel ovoce? Jo, ještě ke všemu. A nevím, jestli to udělal schválně, nebo jestli je takovej nešika. Ten větší mu pomáhal sbírat a nakonec chtěl něco koupit, ale ten dědek mu to rozmluvil, představte si. Nevšiml jste si, kterým směrem odešli? To víte, že všim. Přijď tamhle, na zastávku těch žlutých autobusů. Halo, mladá paní, mám tu pro vás šťavnatý mandarinky, pomeranče. Ještě trváte na tom, že mě budete doprovázet, vážený kolego? Vy přece hledáte velkého zločince Flamboa, ne nějakého prostoduchého venkovského faráze. To by od vás nebylo příliš rozumné počínání. Ve své práci se držím jedné zásady, vážený kolego. Když nemůžu sledovat dráhu rozumu, sleduji dráhu nerozumu. První možnost připadá v úvahu, když se můžu opřít o pevné a jasné stopy. Nemám-li je, nastupuje druhá varianta. Co kdybychom na cestě za tím vaším otcem Brownem nerozumně narazili na nějakou větší rybu? Ani bych se tomu nedivil. Ten starý pán má vzácnou schopnost připlet se do neuvěřitelných událostí. Co tedy podnikneme, kolego? Půjdeme na zastávku, nasedneme do jednoho z těch dlouhých autobusů a pojedeme do hosta. Máte tušení, jaká je to dálka? Autobus cestou projíždí nejméně 10 volně propojenými městy a přitom jste pořád v Londýně. Neměl bychom si vzít taxi? Vážený kolego, víte-li, co někdo chce udělat? Předejdete ho. Ale když chcete zjistit, co dělá, musíte se držet za ním a postupovat stejnou rychlostí jako on. Pak uvidíte, co spatřil on a budete jednat tak, jak jednal on. Jen musíme mít oči otevřené pro nápadné věci. Tak co, souhlasíte? Rád. Víte, rád bych přišel na kloub tomu, proč si otec Brown počíná tak, jako právě dnes. Ten člověk nikdy nic nedělá bez důvodu. Zastavte.
Zastavte, pane řidiči, je to naléhavé. Jsme od policie. To je pravda, tady je můj průkaz. Vystupujeme, vážený kolego. Co nejrychleji, dřív než se řidič zpamatuje a začne nadávat. Předpokládám, že máte nějaký rozumný důvod k tomuto svému počínání. Kombinuji rozum s nerozumem. Vidíte tu restauraci na druhé straně ulice? Myslíte tu s tím rozbitým oknem? Mm-hmm. Kde máte nějaký důkaz, že to má něco společného s těmi dvěma, které sledujeme? Důkaz. Ovšem, že je tu pravděpodobnost 20:1, že to s nimi nemá nic společného. Ale co nám zbývá? A neřekl jste snad, že ten váš otec Brown... uvažuje způsobem, který můj policejský mozek neustále překvapuje. Právě. A také bych se rád v té restauraci najedl. Dobrý den, pánové, přejete si stůl? Ano, i když to máte trochu nevlídno. Takový slušný podnik a rozbité okno. Stalo se to bohužel před necelou půl hodinou, takže jsme zatím... Copak nějaký uličník nebo nešťastná náhoda? Velice podivná nepříjemnost s jedním hostem. Násilník? Nebo někdo, kdo neměl na zaplacení účtu a vyvolal hádku? V našem podniku? Jistě, že ne. Tak co se tu vlastně stalo? Přišli sem dva pánové v černém. Dva z těch kněží, kterých je v těchto dnech v Londýně tolik. Objednali si skromné jídlo, v klidu ho snědli, pak jeden z nich zaplatil účet. Byl to takový vysoký, ramenatý pán a odcházel. No a když jsem se podíval na peníze, které mi dal, zjistil jsem, že jsem od něho dostal 3x tolik, než jsem účtoval. Volám za ním, byl už ve dveřích. Pane, dal jste mi trochu moc. Ale on se jen usmál a řekl, že zaplatil jen to, co bylo na účtu. Přísahal bych, že jsem tam napsal 4 šilinky a teď tam bylo 14. Jakoby někdo před 4 připsal 1. Tak to jste udělal vy, povídám tomu druhému, který se chvilku zdržel. Ano, klidně připustil, ale proč, ptám se. Odpusťte, synu, že vám komplikují účty, ale to máte za to okno, které vám teď rozbiju, řekl. A praštil do téhle tabule deštníkem. A jak ten člověk vypadal? Velice všedně. Malý při těle, nevýrazná tvář. Prostě kněz. Nevím, co jiného bych řekl. A měl deštník? Jistě, to už jsem říkal. Je to otec Brown. O tom nemůže být pochybnost. Neměl jste pocit, že měl z něčeho strach nebo tak něco? Naopak vypadal, že má velice dobrou náladu. Mimochodem, jak na to reagoval ten druhý? Myslím, že byl překvapen stejně jako já, ale nic neříkal. No a pak se k němu ten malý přidal a viděl jsem, že pěkně čiperně vykročili přes Bullock Street. Nechápu, kam měli namířeno, zbývá už jen pár ulic a jste na Hampstead Heath, kam už se v tuto hodinu na procházky nechodí. Jsem anglický policajt. To znamená, že mám porozumění pro různé výstřednosti svých krajanů, ale v tuto chvíli počínání od Sebrouna nerozumím, to přiznávám. A já zase nerozumně věřím, že se blížíme k rozluštění něčeho zajímavého. Budeme si muset pospíšit. Slunce je nad západem. Víte, co je to Hampstead Heath, vážený kolego? Něco jako velký park na severním okraji Londýna, ne? Pořádně velký park. A vlastně se parku ani moc nepodobá. Je to pěkný kousek volné přírody a večer tam může být pro dva venkovské kněze dost nebezpečno. Podívejte, cukrárna. A krásná. Zvláštní tak hezký obchod v téhle předměstské končině. Dostal jste chuť na sladké, vážený kolego? Mám mesný jazyk. A ta cukrárna je na první pohled tak lákavá. Vítám vás, pánové, čím posloužím? Ne, ne. Váš obchod je už zvenčí pastva pro oči.
Což potom zevnitř. Hned se pozná, že nejste Angličan. Jo? Ti jsou na chválu skoupí. Vzal bych si krabičku těchto čokoládových doutníků. Prosím, pane? Povězte nám, neprošli tudy před chvílí dva kněží. Jeden menší, starší. A ten druhý vedle svého společníka přímo obr. Cože? Obr? Ti dva se tu dokonce zastavili. Srčno, jsem policejní inspektor Grant. Aha. Tak jestli jdete pro ten balíček, tak ten už jsem odnesla na poštu. Jaký balíček? Povězte nám pokud možno přesně, co o těch dvou víte, ano? Ano, no to bylo tak. Před půl hodinou sem přišli dva kněží, koupili si větrové bonbony a hned odešli. Ale za okamžik přiběhl zpátky ten menší, prozapomenutý deštník a zeptal se mě, jestli tu nenechal také balíček. Hledala jsem všude, ale nic jsem nenašla. On řekl, že to nevadí, ale kdybych ho náhodou našla později, abych ho poslala na jednu adresu ve Westminsteru, že se mi odmění. Odešel a představte si, já za chvilku ten balíček opravdu našla na téhle židli. Tak jsem ho poslala na adresu, kterou mi dal. Byl zabalený v takovém hnědém papíru. Přišli jste kvůli tomu, pánové? Právě kvůli tomu. A? Jak daleko je odtud na Hampstead Heath? Asi čtvrt hodiny. Nejdřív přijdete na takovou pláň, ale stejně nechápu, proč tam ti dva pánové jdou. Za chvíli zapadne slunce a v tuto roční dobu se brzy stmívá. I poslední milenecké dvojice už se vracejí z procházky. Každým okamžikem bychom měli ty dva zahlédnout. Tamhle, to budou oni. Ten malý mi někoho připomíná. Ten deštník, od něhož se podle všeho nikdy neodloučí. Ano, vážený kolego, krk bych vsadil na to, že ten malý je totožný s tím venkovským farářem, kterého jsem potkal ve vlaku z Harwiche do Londýna. Je také pravděpodobné, že ten starožitný stříbrný kříž, víte, se safíry, přivezl, aby jej předvedl účastníkům kongresu. V tom případě ten druhý otec Brown mu nesahá ani po ramena. No to by přece mohl být... Kdo jiný než... Už je to tak, vážený kolego. Pospěšme si. Otec Brown je můj přítel. Nádherné místo. Vidíte, bratře. Pěkně opuštěná končina, kdy se setmí. Jako kdyby nepatřila k velkoměstu, jako je Londýn. Podívejte, lavička. Je krásný večer. Nepůjdeme ještě kousek dál? Myslím, že mám té procházky právě dost. Moc pevná zrovna není, ale nás dva unese. Vděčím vám za to, že jsem poznal tuto část Londýna, bratře. Nemohl jsem odmítnout, když jste o to tolik stál, bratře. Miluji tmu. Přivádí mě na zvláštní myšlenky. Věřím, že na ušlechtilé. Křesťanské. Samozřejmě, na jaké jiné. Podívejte. Těch hvězd. Ztratil jsem je z dohledu. Zašli do takového údolí při cestě. Říká se mu údolí zdraví. Dokonalá ironie. Vůbec nechápu, jak se ten váš pan farář mohl nechat odvést až sem. Večer. Zločincem, jako je Flambeau. A s drahoceným skvostem u sebe. Ani já ne. Je-li to opravdu otec Brown? To jen potvrzuje moje slova o prostomyslném venkovském knězi. Beránek jde dobrovolně s vlkem. Ještě je tu jiskřička naděje, že se přece jen nejedná o otce Browna a bezohledného zločince Flamboa. Souhlasím. Víte,
celá tahle primitivní intrika mi nejde s Flamboem dohromady. Připadá mi nevěrohodné, že by si zločinec tak geniální vybral tak bezmocnou a lehkověrnou oběť. To by bylo přímo pod jeho úroveň. Ani mně nejde do hlavy, že by se právě otec Brown mohl dopustit takové pošetilosti a nechal se odvést do těchto končin. Stojte! Tamhle sedí na té lavičce. Hned za nimi je zarostlá stráň. Nebude těžké se k ním nenápadně přiblížit. Díky Bohu. Miliony hvězd. Vesmír, který stvořil Bůh. Až se člověka zmocňuje obdiv. A současně strach. Říkám si, že tam někde nad námi jsou možná jiné světy. Vesmíry, kde všechno je jiné. I rozum. Tam vládne jiný, nemyslíte, bratře? Všechno je tam možná jiné, ale rozum ne. Proč ne? Jaký jiný by měl být rozum? Nevím. Třeba nerozumný. Ale to ne. Rozum je vždycky rozumný. Jinak to není rozum. Já jsem přesvědčen, že rozum je stejný v pekle jako v nebi, tady u nás, na naší planetě, stejně jako kdesi na samém okraji vesmíru. Snad. Víte, lidé vytýkají církvi, že snižuje rozum, ale je to právě naopak. Opravdu? Ano, jediná církev rozum vyvyšuje. Rozum je něco božského. Člověk je jediný tvor, který má rozum. Člověk, který byl stvořen k obrazu Páně. A my učíme, že dokonce Bůh sám je vázán rozumem. Ale kdo ví, jestli v tom nekonečném vesmíru... Nekonečném pouze ve fyzickém slova smyslu. Není nekonečný tím, že by se mohl vymknout zákonům pravdy. Slyšíte, kolego? Co je tohle za nesmysl? Takový rozhovor by snad mohli vést nějací teologové v italském klášteře. A ne zločinec a jeho oběť. Kdybychom se blamovali. Co pak vy? Ale já? Ty jsi policajt na anglické půdě. A k tomu šéf pařížské policie. Trpělivost, to chce trpělivost. Víte, bratře, já jsem přesvědčen, že rozum a spravedlnost vládnou i na těch nejvzdálenějších hvězdách. Natož v životě tady dole. Podívejte. Nevypadají jako démanty? Jako pralesy démantů s briliantovými listy. Měsíc je modrý, jako ohromný safír. Mně dokonce připadá, že na těch opálových pláních je nápis Nepokradeš. Tajemství nebes jsou možná nevyzpytatelná. A já se obávám, že my dva je stejně nevyřešíme. Ale mohli bychom se pokusit vyřešit něco jiného. A sice, bratře? Když už jste se zmínil o safírovém měsíci, tak se přiznám, že se mi velice zamlouvá ten kříž se safíry, který jste přivezl a máte u sebe. Rád bych ho získal. Škoda, že není na prodej. Nechtěl jsem ho koupit. A co jste tedy chtěl, synu? Vy nechápete? No tak, buďte rozumný. No co to je rozumný? Prostě mi ten kříž dáte. Je tma, nikde nikdo, já jsem mnohem silnější.
Jistě uznáte, že tahle situace je pro vás beznadějná. Víte, nerad bych vám ublížil, jste přece jenom starší člověk. Synu, říkáte, abych byl rozumný a myslíte přitom zbabělý. Tak dost. Vy asi opravdu nechápete, oč jde. Já totiž nejsem kněz. Ale samozřejmě, to vím už dávno. Jsem Flambo. Tak co? Dáte mi ten modrý kříž? Ne, nedám. Člověče, nemáte šanci. Buď ho od vás dostanu po dobrém, nebo po zlém. Dejte ho sem. To nemohu. Nemám ho u sebe. Tušil jsem, že před vámi není v bezpečí, tak jsem ho ukryl. Nesmysl. Když jste odcházel z hotelu, bral jste ho sebou. Celou dobu od našeho setkání na londýnském nádraží vás pozoruju. Proč myslíte, že jsem se k vám přidal? Ubytoval se ve stejném hotelu? Nespustil vás z očí? To mi právě bylo podezřelé. Kromě jiného ovšem. Proč já se s vámi vůbec bavím, vy flanďácký skrčku? Vy klerikální blbečku? Nemusíte mi ten kříž dávat, protože já si ho vezmu. Dejte ruce nahoru. Já si vás prohledám. Prosím, poslušte si. Měl jste ho v balíčku ve vnitřní kapse pláštěnky? Kam jste ho dal? Vzpomínáte na tu roztomilou cukrárnu, kde jsem koupil ty větrové bonbony? Nežvaňte, jestli chcete získat čas. Ale ne, chci vám vysvětlit, jak jsem ten kříž před vámi ukryl. Jestli si vzpomínáte, jak jsem v té cukrárně zapomněl deštník, víte? No, úmyslně, abych se tam mohl vrátit. Deštník tam byl, ale já jsem prodavačce tvrdil, že jsem tam nechal také balíček. A dal jsem jí adresu jednoho svého přítele, shodou okolností policejního inspektora, aby na ní balíček poslala, kdyby se přece jen našel. No a mezi tím jsem ho nenápadně položil na židli. Myslím, že v tuto chvíli už je na cestě do Westminsteru. To jste si zrovna teď vymyslel. A kde pak? O tomhle triku mi vyprávěl jeden zloděj, který to takhle dělal s kradenými věcmi. Víte, nějakou dobu jsem byl zpovědníkem v Hartlepoolské věznici. A když řeknu, že vám nevěřím? No, vaše chyba, příteli. Tedy jedna z mála. Jinak jsem si počínal velmi dobře. Jednu chvíli jsem si myslel, že byste mohl být skutečný kněz, a proto jsem nechtěl vyvolat skandál. Tak jsem zkoušel, jestli se nějak neprojevíte. No, lidé obyčejně dělají malý výstup, když zjistí v kávě sůl, pokud nemají důvod mlčet. Nebo protestují, když dostanou třikrát větší účet. Ale vy jste se ani jednou neozval, jen jste se snažil co nejrychleji zmizet, abyste nebudil pozornost. No tak jsem to dělal soustavně sám, abych zanechal stopy pro svého přítele policejního inspektora, jehož jsem vyzval, aby za mnou přišel. No proto ta politá zeď, rozbité okno, rozházené ovoce. Chcete říct, že všechny ty blbinky, které jste vyváděl, byly... Jen záměrně rozeseté stopy, milí příteli. A pokud se nemýlím, na doslech od nás jsou ukryti dva pánové. Ruce vzhůru, Flambo a žádné hlouposti. Komisař Valentin. Osobně. Jsem rád, že se zase setkáváme. Jste zatčen se svolením a zásluhou anglické policie. No, tu bych moc nepřeceňoval. Dostal mě tady ten mrňavý, chytrý dědek. A propos, kde se ve vás vzala ta zatracená schytralost? No, to bude asi tím, že člověk, který nedělá skoro nic jiného, než poslouchá lidské hříchy, může mít velmi dobrou představu o tom, co je lidská zloba, chtivost a všechny ty temné stránky lidské povahy. Nemusí to být klerikální blbeček, jak jste se právě vyjádřil.
A kromě toho mě ještě další stránka mého povolání přesvědčila, že nejste kněz. Která? Útočil jste na rozum. A to je špatná teologie. Klobouk dolů před vámi, otče. Dnes jste zvítězil, ale my dva se možná ještě setkáme. No proč ne? Mám rád inteligentní protivníky. Zatím bychom si mohli třeba psát. Například o vesmírném rozumu. Co říkáte? Bohužel neznám vaši adresu. Ta bude teď na pár let jasná. Paříž, věznice La Santé. Hrozny, pomeranče. Čím posloužím, pánové? Jablka, hrozny, šťavnaté španělské pomeranče. Můžete mít nejjemnější brazilské ořechy, libra za 4 pence, nebo sladké mandarinky 2 za penny. Ani jedno, ani druhé, ani to ostatní. Jen odpověď na jednoduchou otázku. Jo tak, pánové jsou z Brňáku. Vypadáme na to? A člověk dneska neví. Promiňte, nic mi do toho není, ale proč máte zboží označené obráceně? Jak to obráceně? U pomerančů máte tabulku nejjemnější brazilské ořechy, libre za 4 pence, ořechy jsou označené jako sladké mandarinky, 2 za penny, jablka jako citronu. Co? Že to udělal ten zlomyslný fráterník? Pokračujte, pokračujte. Máte-li na mysli katolického duchovního, případně dva, tak právě to nás mimořádně zajímá. Haležte, nevím, co máte s těma dvěma ptáčkama společného, ale jestli jsou to vaši přátelé, tak i vizitéce to hezky dlouho neukazujou, nebo něco uslyší. Zvlášť ten mrňavej tlustej, farář, nefarář. Nic nekoupí, poplete mi cedule a ještě rozhází jabka. On vám také rozházel ovoce? Jo, ještě ke všemu. A nevím, jestli to udělal schválně, nebo jestli je takovej nešika. Ten větší mu pomáhal sbírat a nakonec chtěl něco koupit, ale ten dědek mu to rozmluvil, představte si. Nevšiml jste si, kterým směrem odešli? To víte, že všim. Při tamhle, na zastávku těch žlutých autobusů. Haló, mladá paní, mám tu pro vás šťavnatý mandarinky, pomeranče. Ještě trváte na tom, že mě budete doprovázet, vážený kolego? Vy přece hledáte velkého zločince Flamboa, ne nějakého prostoduchého venkovského faráze. To by od vás nebylo příliš rozumné počínání. Ve své práci se držím jedné zásady, vážený kolego. Když nemůžu sledovat dráhu rozumu, sleduji dráhu nerozumu. První možnost připadá v úvahu, když se můžu opřít o pevné a jasné stopy. Nemám-li je, nastupuje druhá varianta. Co kdybychom na cestě za tím vaším otcem Brownem nerozumně narazili na nějakou větší rybu? Ani bych se tomu nedivil. Ten starý pán má vzácnou schopnost připlet se do neuvěřitelných událostí. Co tedy podnikneme, kolego? Půjdeme na zastávku, nasedneme do jednoho z těch dlouhých autobusů a pojedeme do hosta. Máte tušení, jaká je to dálka? Autobus cestou projíždí nejméně 10 volně propojenými městy a přitom jste pořád v Londýně. Neměl bychom si vzít taxi? Vážený kolego, víte-li, co někdo chce udělat? Předejdete ho. Ale když chcete zjistit, co je politá zeď, čajem nebo kávou? Polévkou, pane. Taková malá mrzutost, za chvilku to odstraníme. Aha, ano. Doneste mi kávu, prosím. Mně také. Hned to bude, pánové? Nebude problém ty dva najít, nemůžou být daleko. Káva pro vás, pánové, mléko, cukr? Mně stačí kapka mléka. My Francouzi si potrpíme na sladké. Co pak? Káva vám nechutná, vážený kolego? Nečekal jsem, že bude zvlášť dobrá, ale tohle. Od které doby máte v cukřence sůl, gaso? Račte prominout, pane. Má to snad být příklad anglického humoru? Je to politování hodný omyl. To určitě provedl ten malý starý kněz. Opravdu, proč by to dělal?
Určitě to byl on. To on také polil tu stěnu polévkou. Vysvětlete nám, k čemu to vlastně došlo. Jsme od policie a toho pána trochu známe. Vůbec tomu nerozumím. Ti dva vypadali tak seriózně. Klidně o něčem hovořili, ten větší pil kávu, sladil si ji právě z té cukřenky, jako tady pán, zaplatil a odcházel. Když tu ten druhý, starší, najednou z ničeho nic vylil svoji nedojedenou polévku, snídal polévku, to je dost neobvyklé, že? Na zeď? Usmál se a následoval ho. To je velmi zvláštní. Nevšiml jste si náhodou, kterým směrem ti dva šli, když opustili hotel? To, co provedl ten malý, mě tak rozlobilo, že jsem za nimi vyběhl. Šli doleva směrem tržišti. Vzpomínám si, že se ten, o kterém hovořím, ještě u stolu zmínil, že by si rád koupil nějaké ovoce. Jak daleko je k tomu tržišti? Tak asi 10 minut. Vůbec mi to nejde do hlavy, že tak z ničeho nic z hotelu odešel a ani mi nenechal zprávu, kam jde. Přitom píše, že ta věc spěchá, dokonce, že se jedná o něco nebezpečného. A ta nepříjemnost, kterou stropil v jídelně. Jako kdyby chodce Brauna vůbec neznal. Třeba se cítil v hotelovém pokoji ohrožen. Myslíte, že by si na ulici připadal bezpečnější? Možná právě proto požádal toho druhého kněze o doprovod. Na tom něco může být. Nebo byl někam vylákán a... Nestačil ani nechat vzkaz, chcete říct. Ta záležitost je dost podezřelá. Měli bychom toho vašeho přítele rychle najít. Ale kde? Hledat někoho v Londýně je jako hledat špendlík v příslovečné kupě sena. Víme, že měli namířeno k tržišti. Že si ten váš excentrický přítel chtěl koupit nějaké ovoce. Nesmysl. Když jste odcházel z hotelu, bral jste ho sebou. Celou dobu od našeho setkání na londýnském nádraží vás pozoruju. Proč myslíte, že jsem se k vám přidal? Ubytoval se ve stejném hotelu? Nespustil vás z očí? To mi právě bylo podezřelé. Kromě jiného ovšem. Proč já se s vámi vůbec bavím, vy flanďácký skrčku? I klerikální blbečku? Nemusíte mi ten kříž dávat, protože já si ho vezmu. Dejte ruce nahoru. Já si vás prohledám. Prosím, poslušte si. Měl jste ho v balíčku ve vnitřní kapse pláštěnky? Kam jste ho dal? Vzpomínáte na tu roztomilou cukrárnu, kde jsem koupil ty větrové bonbony? Nežvaňte, jestli chcete získat čas. Ale ne, chci vám vysvětlit, jak jsem ten kříž před vámi ukryl. Jestli si vzpomínáte, jak jsem v té cukrárně zapomněl deštník, víte? No, úmyslně, abych se tam mohl vrátit. Deštník tam byl, ale já jsem prodavačce tvrdil, že jsem tam nechal také balíček. A dal jsem jí adresu jednoho svého přítele, shodou okolností policejního inspektora, aby na ní balíček poslala, kdyby se přece jen našel. No a mezi tím jsem ho nenápadně položil na židli. Myslím, že v tuto chvíli už je na cestě do Westminsteru. Tor. Jste si zrovna teď vymyslel. A kde pak? O tomhle triku mi vyprávěl jeden zloděj, který to takhle dělal s kradenými věcmi. Víte, nějakou dobu jsem byl zpovědníkem v Hartlepoolské věznici. A když řeknu, že vám nevěřím? No, vaše chyba, příteli. Tedy jedna z mála. Jinak jste si počínal velmi dobře. Jednu chvíli jsem si myslel, že byste mohl být skutečný kněz, a proto jsem nechtěl vyvolat skandál. Tak jsem zkoušel, jestli se nějak neprojevíte. No, lidé obyčejně dělají malý výstup, když zjistí v kávě sůl, pokud nemají důvod mlčet. Nebo protestují, když dostanou 3x větší účet. Ale vy jste se ani jednou neozval, jen jste se snažil co nejrychleji zmizet, abyste nebudil pozornost. No tak jsem to dělal soustavně sám, abych
zanechal stopy pro svého přítele policejního inspektora, jehož jsem vyzval, aby za mnou přišel. No proto ta politá zeď, rozbité okno, rozházené ovoce. Chcete říct, že všechny ty blbinky, které jste vyváděl, byly... Jen za... Chcete říct, ta záležitost je dost podezřelá. Měli bychom toho vašeho přítele rychle najít. Ale kde? Hledat někoho v Londýně je jako hledat špendlík v příslovečné kupě sena. Víme, že měli namířeno k tržišti. Že si ten váš excentrický přítel chtěl koupit nějaké ovoce. Jablka, hrozny, pomeranče. Čím posloužím, pánové? Jablka, hrozny, šťavnaté španělské pomeranče. Můžete mít nejjemnější brazilské ořechy, libra za 4 pence, nebo sladké mandarinky 2 za penny. Ani jedno, ani druhé, ani to ostatní. Jen odpověď na jednoduchou otázku. Jo tak, pánové jsou z Berňáku. Vypadáme na to? A člověk dneska neví. Promiňte, nic mi do toho není, ale proč máte zboží označené obráceně? Jak to obráceně? U pomerančů máte tabulku nejjemnější brazilské ořechy, libre za 4 pence, ořechy jsou označené jako sladké mandarinky 2 za penny, jablka jako citron. Co? Že to udělal ten zlomyslný fráterník? Pokračujte, pokračujte. Máte-li na mysli katolického duchovního, případně 2, tak právě to nás mimořádně zajímá. Haležte, nevím, co máte s těma dvěma ptáčkama společného, ale jestli jsou to vaši přátelé, taky vyřité, se to hezky dlouho neukazujou, nebo něco uslyší. Zvlášť ten mrňavej tlustej, farář, nefarář. Nic nekoupí, poplete mi cedule a ještě rozhází jabka. On vám také rozházel ovoce? Jo, ještě ke všemu. A nevím, jestli to udělal schválně, nebo jestli je takovej nešika. Ten větší mu pomáhal sbírat a nakonec chtěl něco koupit, ale ten dědek mu to rozmluvil, představte si. Nevšiml jste si, kterým směrem odešli? To víte, že všim. Přijď tamhle, na zastávku těch žlutých autobusů. Halo, mladá paní, mám tu pro vás šťavnatý mandarinky, pomeranče. Ještě trváte na tom, že mě budete doprovázet, vážený kolego? Vy přece hledáte velkého zločince Flamboa, ne nějakého prostoduchého venkovského faráře. To by od vás nebylo příliš rozumné počínání. Ve své práci se držím jedné zásady, vážený kolego. Když nemůžu sledovat dráhu rozumu, sleduji dráhu nerozumu. První možnost připadá v úvahu, když se můžu opřít o pevné a jasné stopy. Nemám-li je, nastupuje druhá varianta. Co kdybychom na cestě za tím vaším otcem Brownem nerozumně narazili na nějakou větší rybu? Ani bych se tomu nedivil. Ten starý pán má vzácnou schopnost připlet se do neuvěřitelných událostí. 14. Jakoby někdo před 4 připsal 1. Tak to jste udělal vy. Povídám tomu druhému, který se chvilku zdržel. Ano, klidně připustil, ale proč? Ptám se. Odpusťte, synu, že vám komplikují účty, ale to máte za to okno, které vám teď rozbiju, řekl. A praštil do téhle tabule deštníkem. A jak ten člověk vypadal? Velice všedně. Malý při těle, nevýrazná tvář. Prostě kněz. Nevím, co jiného bych řekl. A měl deštník? Jistě, to už jsem říkal. Je to otec Brown. O tom nemůže být pochybnost. Neměl jste pocit, že měl z něčeho strach nebo tak něco? Naopak, vypadal, že má velice dobrou náladu. Mimochodem, jak na to reagoval ten druhý? Myslím, že byl překvapen stejně jako já, ale nic neříkal. No a pak se k němu ten malý přidal a viděl jsem, že pěkně čiperně vykročili přes Bullock Street. Nechápu, kam měli namířeno, zbývá už jen pár ulic a jste na Hampstead Heath, kam už se v tuto hodinu na procházky nechodí. Jsem anglický policajt. To znamená, že mám porozumění pro různé výstřednosti svých krajanů, ale v tuto chvíli počínání od Sebrouna nerozumím, to přiznávám. A já zase nerozumně věřím, že se blížíme k rozluštění něčeho zajímavého. Budeme si muset pospíšit. Slunce je nad západem.
Víte, co je to Hampstead Heath, vážený kolego? Něco jako velký park na severním okraji Londýna, ne? Pořádně velký park. A vlastně se parku ani moc nepodobá. Je to pěkný kousek volné přírody a večer tam může být pro dva venkovské kněze dost nebezpečno. Podívejte, cukrárna. A krásná. Zvláštní tak hezký obchod v téhle předměstské končině. Dostal jste chuť na sladké, vážený kolego? Mám mesný jazyk. A ta cukrárna je na první pohled tak lákavá. Vítám vás, pánové, čím posloužím? Ne, ne. Váš obchod je už zvenčí pastva pro oči, což potom zevnitř. Hned se pozná, že nejste Angličan. Jo, ti jsou na chválu skoupí. Vzal bych si krabičku těchto čokoládových doutníků. Prosím, pane? Povězte nám, neprošli tudy před chvílí dva kněží. Jeden menší, starší. A ten druhý vedle svého společníka přímo obr. Cože? Obr? Ti dva se tu dokonce zastavili. Slečno, jsem policejní inspektor Grant. Aha. Tak jestli jdete pro ten balíček, tak ten už jsem odnesla na poštu. Máte tabulku nejjemnější brazilské ořechy, libr za 4 pence, ořechy jsou označené jako sladké mandarinky, 2 za penny, jablka jako citron. Co? Že to udělal ten zlomyslný fráterník? Pokračujte, pokračujte. Máte-li na mysli katolického duchovního, případně dva, tak právě to nás mimořádně zajímá. Hlejte! Nevím, co máte s těma dvěma ptáčkama společného, ale jestli jsou to vaši přátelé, tak i vizitéce to hezky dlouho neukazujou, nebo něco uslyší. Zvlášť ten mrňavej tlustej, farář, nefarář. Nic nekoupí, poplete mi cedule a ještě rozhází jabka. On vám také rozházel ovoce? Jo, ještě ke všemu. A nevím, jestli to udělal schválně, nebo jestli je takovej nešika. Ten větší mu pomáhal sbírat a nakonec chtěl něco koupit, ale ten dědek mu to rozmluvil, představte si. Nevšiml jste si, kterým směrem odešli? To víte, že všim. Přijď tamhle, na zastávku těch žlutých autobusů. Haló, mladá paní, mám tu pro vás šťavnatý mandarinky, pomeranč. Ještě trváte na tom, že mě budete doprovázet, vážený kolego? Vy přece hledáte velkého zločince Flamboa, ne nějakého prostoduchého venkovského faráře. To by od vás nebylo příliš rozumné počínání. Ve své práci se držím jedné zásady, vážený kolego. Když nemůžu sledovat dráhu rozumu, sleduji dráhu nerozumu. První možnost připadá v úvahu, když se můžu opřít o pevné a jasné stopy. Nemám-li je, nastupuje druhá varianta. Co kdybychom na cestě za tím vaším otcem Brownem nerozumně narazili na nějakou větší rybu? Ani bych se tomu nedivil. Ten starý pán má vzácnou schopnost připlet se do neuvěřitelných událostí. Co tedy podnikneme, kolego? Půjdeme na zastávku, nasedneme do jednoho z těch dlouhých autobusů a pojedeme do hosta. Máte tušení, jaká je to dálka? Autobus cestou projíždí nejméně 10 volně propojenými městy a přitom jste pořád v Londýně. Neměl bychom si vzít taxi? Vážený kolego, víte-li, co někdo chce udělat? Předejdete ho. Ale když chcete zjistit, co dělá, musíte se držet za ním a postupovat stejnou rychlostí jako on. Pak uvidíte, co spatřil on a budete jednat tak, jak jednal. Jen musíme mít oči otevřené pro nápadné věci. Tak co, souhlasíte? Rád. Víte, rád bych přišel na kloub tomu, proč si otec Brown počíná tak, jako právě dnes. Ten člověk nikdy nic nedělá bez důvodu. Krajana, pane? Jak jste přišel na to, že jsem cizinec? Myslel jsem, že moje angličtina je velmi dobrá. Až na tu špetku cizího přízvuku, no, pane. Také každou chvíli vycházíte skupo do uličky. O, promiňte, ještě deštník. Jakou národnost byste mě přisoudil? Francouzskou, pane. Nemám pravdu? Je pro vás důležité, jestli jste uhodl? Připouštím, že se nerad mýlím, když hádám. Tedy, nemýlíte se.
Není vám trochu nepohodlné držet ten balíček pořád na klíně? Dám vám ho nahoru. Ne, v žádném případě. Je v něm snad něco křehkého? Nějaké sklo? Něco mnohem vzácnějšího. Taková velká stříbrná věc s modrými kameny. Víte, v Londýně začne zítra eucharistický kongres a bude tam výstava vzácných církevních relikví, že? No a já vezu z Essexu taky jednu takovou vzácnou věcičku. Pokud se o ní tak obáváte, neměl byste o ní každému na potkání vykládat, otče. Ale vyznám se trochu v lidech a v tomto kupé jsou gentlemani. Proč bych se o té věci nezmiňoval, že? A představte si, že celou cestu do Londýna tlachal a každému v kupé vysvětloval, jak musí být opatrný, když veze takovou vzácnou věcičku. Jestli jsou všichni účastníci kongresu tak bezelstní. Jsem přesvědčen, že nejsou. Doufejme, jinak by pro zločince typu Flamboa bylo přímo hračkou získat některou z těch vzácných věciček dřív, než se objeví v nějaké té vitríně. Vstupte. Co jí vylzne? Ach, dopis. Děkuji. Omluvíte mě, vážený kolego? Jeden můj známý, který také přijel na kongres, má nějaké nesnáze. Prosí mě, abych ho navštívil v hotelu. Za hodinu jsem zpátky. To mě docela zajímá. Nemohl bych jít s vámi přirozeně, jen jako pozorovatel. Třeba získám trochu přesnější představu, jak bude celá ta záležitost probíhat a na co se mám připravit. Pochybuji, že právě od něho je to jen obyčejný kněz, žádný hodnostář. Ovšem ohromně zajímavý, pozoruhodný člověk. Jsem vám velmi zavázán, inspektore. Kolego, co nejrychleji, dřív než se řidič zpamatuje a začne nadávat. Předpokládám, že máte nějaký rozumný důvod k tomuto svému počínání. Kombinuji rozum s nerozumem. Vidíte tu restauraci na druhé straně ulice? Myslíte tu s tím rozbitým oknem? Mm-hmm. Kde máte nějaký důkaz, že to má něco společného s těmi dvěma, které sledujeme? Důkaz. Ovšem, že je tu pravděpodobnost 20:1, že to s nimi nemá nic společného. Ale co nám zbývá? A neřekl jste snad, že ten váš otec Brown uvažuje způsobem, který můj policejský mozek neustále překvapuje. Právě. A také bych se rád v té restauraci najedl. Dobrý den, pánové, přejete si stůl? Ano, i když to máte trochu nevlídno. Takový slušný podnik a rozbité okno. Stalo se to bohužel před necelou půl hodinou, takže jsme zatím... Čopák nějaký uličník nebo nešťastná náhoda? Velice podivná nepříjemnost s jedním hostem. Násilník? Nebo někdo, kdo neměl na zaplacení účtu a vyvolal hádku? V našem podniku? Jistě, že ne. Tak co se tu vlastně stalo? Přišli sem dva pánové v černém. Dva z těch kněží, kterých je v těchto dnech v Londýně tolik, objednali si skromné jídlo, v klidu ho snědli, pak jeden z nich zaplatil účet. Byl to takový vysoký, ramenatý pán a odcházel. No a když jsem se podíval na peníze, které mi dal, zjistil jsem, že jsem od něho dostal 3x tolik, než jsem účtoval. Volám za ním, byl už ve dveřích. Pane, dal jste mi trochu moc. Ale on se jen usmál a řekl, že zaplatil jen to, co bylo na účtu. Přísahal bych, že jsem tam napsal 4 šilinky a teď tam bylo 14. Jakoby někdo před 4 připsal 1. Tak to jste udělal vy, povídám tomu druhému, který se chvilku zdržel. Ano, klidně připustil, ale proč, ptám se. Odpusťte, synu, že vám komplikují účty, ale to máte za to okno, které vám teď rozbiju, řekl. A praštil do téhle tabule deštníkem. A jak ten člověk vypadal? Velice všedně. Malý při těle,
Nevýrazná tvář, prostě kněz. Nevím, co jiného bych řekl. A měl deštník? Jistě, to už jsem říkal. Je to od Brown. O tom nemůže být pochybnost. Neměl jste pocit, že měl z něčeho strach nebo tak něco? Naopak, vypadal, že má velice dobrou náladu. Mimochodem, jak na to reagoval?